Ahoj, jsem Matěj a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, chceš klackem? Nechci klackem. Dobře. Dneska tady máme simulátor, kdy budeme rozbíjet tyhle ty zavěšené věci na stromech. Je to hodně používáno na narozeniny v Americe nebo takhle. U nás se to nedělá, nikdy jsem nepochopila, k čemu to je vlastně, když vám z toho vypadnou jenom sladkosti. To si to radši otevřu a s ním ty sladkosti, jo, než dělat nějaké takové věci, abych tady třískla nějaké věci prostě na strom. Jo, no to vůbec. Ještě tomu, když máte zavázený oči a musíte se trafit. No, máme teda klacek, získali jsme zároveň i tuhle tu chytačku, asi jdeme chytat motýly, nebo já nevím, že jo. Ne, jdeme chytat tady vajíčka. Ano, vajíčka, které jsou takhle na nohou, což víte, je jako hrozně kdybychom, divný. Jako je flak, ježiš, já mám nějakýho čokla. Dobrý, tak tady jdu chytat prostě jiný, že jo, vajíčko. Můžem z toho dostat i něco jiného? Jo, pod tohle co vajíčka, ale jiný čokla. Komo, no prostě, takže budu doufat, že pak tady budou i jiný věci, co můžeme chytat tady a... Tady, bohužel v téhletý lokaci můžeš dostat jenom pouze jednoho, jo, jako jeden určitý druh. Si všimni, když vyjdeš ven, tak tady máš Ela, že jo, že chytáme, jo. Jo a jo, koukám na to. Máme tady i collection, no. Ok, zajímavý. A teď si máme nějakýho toho peta teda vzít, protože si dej má tady, inventář. Mě to furt tady jako ukazuje, ať chytám, což nechápu proč. No protože jsi podle mě ještě neekvipla, ne? Nebo já nevím. Ne, to ne, ale chytla jsem už 4, a kde to můžu ekvipnout? No a máš inventář vlevo. Inventory. Jo, tady. Nevím, asi jsem nic nechytla, tím pádem jsem chytla už 3, ne? No a dala jsi tam, nebo jsi tam dala close, nebo co jsi tam dala? Jak já to mám vidět, dával jsem křížek asi, já nevím, ne? No tak to, s tím pádem jsi nic nechytla, že jo? A co mám teďka dát, když ho tam máme koukazený? No to hatch, ne? Co tam máš napsáno? To není hatch, tam je jako, že si to můžeš zaplatit za 328, nevím, těch sladkostí. No, ano, to si máš koupit, ano. No dobře, tak už jsem to koupil, ale to tam nebylo napsaný. Nebylo napsaný. Vůbec. No a teďko můžeme zničit tohle a tady mám nějakou bednu. Já to teda zničit nemůžu, já potřebuji 4 na to, abych to zničil. Tak... No potřebuješ toho peta, že jo? A teď už toho peta mám, jo, v inventáři. Dobrý, nemáš za sebou. Ježišmarja, nech mě bejt, ne, ty vogo. To vůbec nedává smysl, vždyť vám to tam neřekli, abyste si to neřekli, podle mě ne. Já, smysl mají, nemají to dobře vysvětlený. Už dostávají dislike normálně. Teďka, jo. Tady stále můžeme teda roztřískávat teda ty sladkosti. Když to ještě tady mám někde chytat tady po tom celém parku, že to někam vypadne. Jo, dobrá. Prostě jako se to rozpadne celý, že jo. Ježišmarja, to má hned padat dolů, ne? K mým nohám v podstatě. Ne, máš být magnet, viď? Máš být magnet. Hele, čučte, já bych chtěla tohle, to vypadá moc hezky. Tamhle to by, vajíčko bych chtěla. To je tak nějaký jiný. No nevím, nech mi ho, Václave, do prdele. No dobře. Ty moje vejce, chyt si svoje. Jo, je to furt to stejný, pěkně trapný. No, další peti budou tady hned za rohem, takže klidně jo, pojďme tady. Tak, a potřebujeme tisícovku, a jak mám vědět, kolik toho mám? Jo, a tam máš bať... nahoře vpravo, ne? Ty vogo, to má být snad velkým napsaný, ne? To je tak malinký, že byste potřebovali lupu. Bože, nicméně, tady teďko těch petů, tady můžeš získat teda hrozně velký množství, jo? Jen ti řeknu, jak zjistíš, jestli ten pet je teda novej nebo není, jednoduše, když k tomu petovi prostě přijdeš a on od tebe začne zdrhat, tak on začne od sebe jako odhazovat nějaký součástky svoje, jo. A podle toho poznáš, jestli toho peta máš nebo ne, protože on ty součástky jakoby má jiný tvar. No jasný, mám krásnýho robůtka. Počkej, čuč, já mám toho mexického zápasníka, a co čuč na to? Já ho nevidím. Jak nevidíš, že ho mám za sebou? Jak to, díka, to mám? Já vím, že ho tam máš, vidím tam jméno, ale nevidím ho, chápeme se. No tak to máš divný. Já to mám divný, ne, to ten simulátor je divný. To ten simulátor, co je tady tohle? Aha. Nicméně z různých těch piňát můžeš dostat i jiný věci, já třeba jsem teďka dostal samý tikety. Tiket. Jo, to jsem tam teďka taky viděla, dobrá. Ukaž mi toho robůtka. Ty ho nevíš, já to mám za sebou. Jiný robůtek, zajímavý. Já jsem předtím ještě, když jsem to jako zkoušel tu minihru, tak já tady měl ještě jinýho robůtka. A ten byl hrozný. Jo, ty ho mám! Ježiš, ten je skvělej. Já ti ho ukážu, jo? Dobře. Počkej. Zase Ela tu nechci. Hele, tu Elu jsem dal si jaký pryč. Čuž, tohle robůtka. Jaký ho mám teďko? Hele. Teďka nevidím ani jednoho peta. Tak to máš rozbitý ty, protože já už fakt nevím. To je nějaký jiný pet! Počkejte. Já mám takovýho, to chci, červenýho korgiho nebo lišku nebo něco takového. Já mám uncommon peta už konečně. Dash plus 3, ale to je hezčí než Ela. Sorry, Dash je lepší. Čum, já mám takovou, to je liška.
Vidíš lišku? Vidíš lišku? Jo, vidím lišku, ale vidíš ty moje dva pety? Jo, už vidím, taky už vidím, už to vidím. Žlutej a Robutek s Maťuškem. Se hlavně líbí ten Robutek, že jak má tu... Ještě pozor, to je uncommon pet už, jo, to vám rychle. No, vždyť už tam běžím, ne? Na něj potřebuješ teda daleko víc těch tiketů nebo těch sladkostí, jo? A v pohodě, já už uncommon mám, to je teda Robutek. To je pejsek. 650 jenom, to je v cajku. Tím pádem, já ti ho hned ukážu, už bořet uncommon, tak má plus 4, nebo má 4, ne 3. Jo, ale to je ten nejžlutej, co máš ty? Tak jo, už jo. Máme oba stejný. Pejsek. Ale jako hlavně zdravej, jestli tady nejdeme nějaký rarový, no. Jo, tak to nevím, to budeme se týt asi dál. Jinak, co mě trošku jakoby právě štve, že vlastně ty tikety, diamanty, anebo i ty candysky jsou strašně malinký, oproti tomu, že to je vlastně vaše hlavní měnivo, nebo peníze v podstatě, budem tomu tak říct. Ale co to jakoby nakupujete a vlastně je to tak prťavý, to trošku si myslím, že jako není dobrý, jo? Že prostě to chcete vidět, kolik máte, chcete vidět to bohatství, dobře takhle, ale... Taky, mám rare, wow. A víš, co mám? Ne, to je zmrzlina. Jak to mám sakra vědět, co máš ty, bogo? Dík říkám, chodící zmrzlina. Já už to slyším, ale jak řekneš, Mati, víš, co mám? No nevím, ještě jsi mi to neřekl. To máš už automaticky vědět. Aha, já mám jako přemýšlet, nebo jako... Ano, prostě, máš jinak přemýšlet jako mě, já. Podle mě asi hodně i těch vajíček, to neliší se trošku i těma barvama. Jo, taky trochu, protože mně přijde, že ty common, tak jsou celý růžový jenom. A vlastně uncommon jsou už trošku barevný, to jsme tam myslím, že měli tři barevný, jakože žlutá, modrá, fialová, nebo co takovýho bylo. A vlastně jakoby, že prostě podle barvy toho vajíčka poznáme teoreticky. Oh, já jsem se někam portla. Tam jsem nechtěla, ty vogo. No tak se vrátím zpátky na tu hru. Dobrý, jsme teda zpátky. Ty jsi chytil teda něco lepšího už zase, nebo... No, já za tebou za chvilku zajdu. Ty jsi šla někam teda kam? No, jsem jakoby tady u nějakého červeného stanu. Červenýho stanu? Jo, to asi vím, kde seš, tak já tam v rychlosti za tebou doběhnu. Červený stan, ale jsou i balónky, dobrá. Jinak jo, jsem u stanu. Může... Dobře. A tohle můžeme taky rozbít, no tak to rozbiju, že jo? Chci tikety. Ježíš, co to je tady, čučte na to. Tohle nemůžu chytit, to má být taky nějaký pet sakra. To je nějaký medvěd. Medvěd! Kde máš nějakýho medvěda? Jo, a tady máme to uncommon. Podle mě tohle to má být to vejce, sakra, toho bych si celkem dala. No nic nevadí, jdu zpátky k červenému stanu a jdu tady k Vendovi. Hej, furt pane, tebe čekám, no. Jo, ale tady evidentně si můžeme něco upgradeovat u toho týpka. Jo. Jo, ty si můžeš upgradeovat ty pety. Chci mít Asherera. No, když jich máš víc, tak jich můžeš dát do sebe, že jo? Aha. Tady děláme nějaký jakoby quest nebo něco takového, že musíme nazbírat tyhle ty nálepky nebo co tam je, jakože lišku tu už mám, což no, je... No a jo, zajímavý. Tu lišku já nemám jedinou, lišku já nemám. Já nemám ty dva zbylý. Ale co mám? Ježíš, ta zmrzlinka je dobrý, ježíš, tak ta přírka je taky roztomilá, Vendo. Ta zmrzlina je rare, no, to je asi nejlepší zatím. Prostě, ale tak to vůbec nevadí, to není nic proti tomu, abych jsme to našli, že jo? Maki, já teď našel kachňátko. Kachňátko? No, kachňo. Kachňo. Kachňo, Ela, nechci tě. Jdi pryč ode mě. Ježíš, teď mám nějakýho ptáčka. Když máme na nějaký rychlej, ne? Typ jako, bychom se mohli dostat třeba tamhle někam nahoru nebo něco takového. Tady jsme takový jako uzavřený v prostoru. A ono jako asi se vyplatí prostě roztřískávat všechno, protože z toho jo, vždycky jo, něco určitě. Jako získáte, že jo, něco vám z toho vypadne a tak. Takže tu. A já bych se chtěla dostat teda tamhle směrem nahoru. Třeba tam něco bude něco zajímavějšího, což jako nevím, ale bylo by to v celku fajn. Jak tady mám rare, mám tady dalšího rare, ale to je zase ta zmrzka. Chceš zmrzku? Ne, dobrý. Proč nechceš zmrzku? Dobrý, pohodě, jsi svojí zmrzlinu seženu sama. No, já že nemám dostatek, takže jako já ji tady nechám, víš? No taky tam nejde, pohodě, Vendo, pohodě. Teďko zmizela. Jinak, Melisa, no. Nebo ne, nějaká, ne, Melisa to není, nějaká holka jiná, tak tady má plechovku. Za ní prostě řekne, běží. Že tady má plešku. Za ní běží prostě plechovka. Ježíš Mara, tohle asi bude raidový vejce a to je extrémně jako... Ne, typko,
pojď sem, jak to, že oni ty lidi jsou to, jo, já můžu dávat takhle shift, nech mi to, ty už to nechceš, Anchorman, Bibu, to už mám, tak nic, tikety, k čemu jsou nám tikety? Tikety jsou prej k tomu, že to můžem někde rolovat, jakože dostaneš za to nějaký jako věci, nevím bohužel kde, ale tady tohoto, tady to, check for kde to je, viď? No, právě. Chápu. Oh, to nevadí, prostě sbíráme tikety, že jo, kdyby náhodou. Ono, jo, tam je klasický vejce, to nechceme, že jo, to je trapný. Chceme nějaký lepší možný, vejce. Že se to nachází až v další lokaci, jo, takže to se uvidí. Ne, to vypadalo nadějně, ty vogo, to vypadalo tak jako zajímavě, nejdřív to vejce, škoda. Já se vlastně tady plahočím za nějakýma vajcama, to je tak divný. Já si říkám, že... Nahájíte tady vajíčka. Já si říkám, že proč si nemůžeme upgradeovat tu naší hůl, proč máme furt neustále teda dřevěnou hůl jenom. To je taky pravda, a ještě jak tamhle ta piňata village, nechceš tam zajít? Můžeme, počkej, potom. Pejže asi, ne, to je ta Ella, tu nechci. Jdem se tam dostat, uvidíme, co tam najdem. Je to předtím jako tam teleportovalo, já jsem se letal, že se teda teleportuju do nějaký jiný hry, ale jdeme teda sem. Ale pravděpodobně třeba se někam jako dostaneme, což nevím, že... To by mě to muselo portnout. O, ale někam jsme se dostali. Aha, jsou tady jako obchůdky mi přijdou, ale zatím nevím teda s čím, jsou tady čestky, ok, tak to můžu už sebrat. Proč ne? Tak si tam maky asi buď, protože mi to tam nechce portnout. Dobře, tak já to tady zatím jenom... A tady můžeme něco... Tady je studna a já jí jako... Je, z toho jsme získali taky candysky, okej. Dobře. Tady možná ještě, hele, tady máme další. Možná teoreticky tady bychom právě mohli získat lepší klacík v podstatě. Hele, Upgrade Master, ok, to už jsme našli jednou, to je pohoda, to nechceme. Co tady máme, tady můžete i trénovat, to je divný, k čemu bychom to dělali. Teleport failed, super. To nevadí, zkus to ještě jednou, mi to vůbec nevadí. Ne, mám rare, mám ty rareový, jo, pojď sem. Hele, store coming soon, ok, to nevadí. No hodně věcí tady je, jakože to teprve bude, tady je dokonce i nějaký duel nebo něco takovýho. Jdem se podívat sem zpátky nahoru. Oho, jo, hele, tady máš to svoje... Vážně, tady jsou na trampolíně? Proč ti lidi jsou tady na trampolíně? Tady můžeme teda rolovat... Joha, já se musím připojit do grupy. Tak pak to možná do příště, pokud to budeme hrát znova, tak bychom to udělali, ok? A tady jak zábavní park. Tak a proč by tady někdo dělal zábavní park? Možná proto to není dodělaný, jako by ten spodek, že jo? Hodně, hodně chaotické, ale nevadí. Teďka mě zajímá, jak se vrátím zpátky. To ti nepovím. Já hlavně jediný, já, co mě teda zbývá, co hledám, tak je teda ta liška. Tu furt stále nemám. Nevím, jak ji mám dostat. To já taky nevím. Je tady moc krásná jako duhová voda. Tady taky, že jo, prošacujem. Škoda, že se tady ti nenacházejí ty vajíčka, já bych chtěla jako něco lepšího, že jo? A trošku mě zajímá, tady nahoře máme linku, kde tam je nějaká fialová velryba, nebo co to je. A jo, co jo, to jo. Jako znamená, už to tam není, dobrý. No to občas je, občas není, ale taky totálně nevím, jako k čemu to okay. Tam jako je. Já se vrátím teda zpět, chci vajíčka, že jo, zatím jsem nepochodila, proč vlastně tam to bylo vytvořené, ale to je jedno. Hele, zase tam, ta... Verliba. Jo a jo, to asi jako nějaký význam to bude mít, jo, ale zatím jako nevím jaký, ono jako moc věcí fakt tady jako popsaných není, což je celkem škoda, nebo aspoň na mě to tak působí. Mám plechovku. Máš plechovku, to je dobře. Ale je to teda common, což je celkem škoda, ale je hrozně roztomilá plechovka. Ještě dvě nálepky a budu to mít vlastně vše, což je úplně skvělý. Jo, za 12 000 si můžeme posunout dál, což je celkem dost. Možná, že bychom zkusili vendo. Teďka šetři, nezbírej vajce. Vajčko, sorry, tak ještě tebe seberu. A to je zrovna, tak super. Já dobrý, hlavně potřebuju, že jo, furt neustále tu lišku a já ji nemůžu nikde najít. Jak u dementu s tou liškou. A tam je vejce, pojď sem, to chci, pojď sem. Rare, jo, mama, jako vážně. Dobrý, tak za tohle to jsem pak spokojená extrémně. Takže ananas si vezmeme si to za psa, která má
plus, že oh, to je dobrý, velice dobrý. Kolik? 6 dávám, což já si myslím, že takhle ty rarový budou dávat jako obecně. Takže teďka už já budu jenom čískat tyhle ty věci a chci získat teda těch 12 000, aby jsme se teda dostali do další lokace, že jo. Získala jsem teda, sebrala jsem ten totem, který tam byl. Získala jsem nějakého líka, to je nějaký, nevím, robůtek nebo něco takového, ale je to v podstatě lík. Oha, z toho dostaneš... To je plechovka. Jo, ale to je 19 má, ty vogo. Aha, tak to není, to je nějaký special, je to plechovka, ale jako stříbrná nebo něco takového. A vlastně se ti tady vytvoří další totem, který je extrémně teda veliký. Ale podle mě ty věci zrovna tady v této lokace extrémně jako moc nenajdeš, takže budeš potřebovat možná do té další. Takže jako vyplatí se to určitě udělat, ale jako není to povinností. Získala jsem zároveň i hodně těch kendisků, takže mi chybí už jenom 2000. Asi nějakých 5000 jsem z toho dostala, je to možný. Takže to jako bylo výhodné to udělat, ale zároveň jako není to jako povinností. Tak, no, já mám 12 000, jestli nebude vadit, já se mrknu do té další zóny, protože 12. To je cílem tohleto videjka, aby jsme se teda dostali dál. Podívali se tam, jak jakože nemůžu, já už můžu, Ečko, okej. Okay. Mám to, získala jsem teda jasný mapa, jasný jeden další slot jsem získala, super. Ok, tak to je skvělý, využijeme zmrzlinku, takže už mám lepší i power v podstatě. Máš tady nějaký skákací hrad. A máme tady, tady tohle můžeme rozpít, z toho dostaneme. Ok, jenom candysky, dobře, nevadí, rozbijeme to tady na začátku. Vypadá to trošku jinak. Hned tady máme dokonce rareový vejce, rovnou si tě vezmu, to je jako nějaký papoušek to vypadalo, nebo co vypouštěl. Jo, je to sokol nebo něco takového. Ty vogo, 2000 chci. To už je extrémně jako hodně drahý, to nemám, sorry. Tak pak si tě schytím znova. Tady ale už jsou ty... portu do tý piňáta vyleží, okay, jo? Okej, okay. Tady jsou už extrémně prostě ty vejce drahý, nebo... Mě se nechce portnout furt. A protože ono to je plný, a když jsem tam byla, tak bylo to extrémně jako plný, takže možná to je tím. Nevadí, vajíčka jsou extrémně drahý, ale vypadá to jako, musím říct, že ten simulátor má velký potenciál, že by se možná mohl uchytit, protože to není takový jednoduchý, že jenom sbírat jako jiný a takhle, ale že pak musíte chytat, sbírat a tak, dělat si větší kolekci. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, sakra, moje plechovka už je nějaká špinavá, no to je hnus. My se uvidíme u dalšího, už není celá stříbrná, taková hezká, už je jak modbláta. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.